Mám pro vás fakt úplně totálně obrovský překvapení. Úplně asi nejvíc velký, obrovský. Konečně mám dobrý videa. Jo, mám prostě best kvalitu, 60 FPS, resource pack, dobrý hlas, doufám. A prostě můžeme si zahrát různé hry. Ještě se trochu musím vyznat, abych uměl udělat střih. Když je tak, já vám to střihnu. Protože mám editor. Edituji taky videa už. Tak a my bychom mohli jít na co? Jump League. Jump, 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 jump. Tak jo, tak. Jump League, no. Tak jo, dělám si srandu, nejsem tak až zas tak trapnej. Tak jo, už si na tu hru poč... smůla. Na tu si hru počkáme a jdem na to. Tady začala hra. Já nevím, jestli natáčím a natáčím. A je natáčím. OK. A co to je? Dívejte. Jsem cheaty, cheaty. Jsou to strašný cheaty. Ne. Musím vás zklamat. Ne, spíš vám udělat radost, že to cheaty nejsou. Víte, co to je? To je bug na tomhle serveru. Já si budu dělat srandu a řeknu, když tady dáte... nevím. Někdy tady bude 100 lajků, tak vám tenhle bug dám. Ukážu. Udělám video. Ale já vím, že vás to nezajímá, vy tam těch 100 lajků stejně nikdy nedáte. Proto to říkám. A ten bug budu umět jenom já. Žádný fly nemám, když tak. Já můžu prostě lítat. Lítat. Řeknu vám něco, že je to hrozně dobrá věc. Hodí se vám všude. A jak dobrý je. Ani jednou neumřete. Tohle to jsem nikdy nemohl přeskočit. Tak už můžu. Jo. Tak nic, jsem nějak trošičku kapínku napřed. Hopla, hopla, hopla. Tak OK, tady máme železný sword. Tak jo, budu mluvit trochu s váma, ne o tom, co jsem našel. Ale fakt by se vám to hodilo. Chcete to? Dejte sem, nevím, kolik lajků. Hodně lajků! Tak, dokončil. Má jenom 59%. Jsou nubové strašní. Tak jo, oblečem se. It's a noobs. Dívejte. Dívejte. Bum. Bum, bum, týpek je mrtvej. Easy. Po týpku. Tak co, proč? Proč se tak bojíte, bojíte, bojíš se, bojíš se, bojíš se? Bojíš se, bojíš se, bojíš se, bojíš se. Nemám ani kilauru, ani nějaký cheaty nemám. Dívejte, jak je úplně klikám. Tak už mě to moc nebaví. Doufám, že nedostanu ban. To jsou bugy na vaším serveru. To nejsou moje cheaty. Wow, stůj, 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 stůj.
To je na mě příliš. Týpek je mrtvý. OK. To mě tak strašně baví. Of polskide. Že já jsem kid, jo. Měl si víc než tobě, vole. Tak řubu. Of jo. Se jenom myslíš. Nejseš tak dobrý. Tak co, dáme mu nějaký brnění? Pojď, stůj. Na týpku. No, vem si to. A jdem fair pvp. Počkej. Já si sundám boty. A helmu. Co to je? Co jste takový nubové strašný? Ale to bych mohl bez brnění vás zabít. Tak počkejte, challenge, no brnění. Kde se štípku? Ale vypni si to. Co? Co si mám vypnout? No. Armor. Hacky jo. To jsou buggy. Bug? To nie je to no armor. Co typku, pojď. Kde seš? Já nemám čas, víš. Půl HP, chápeš? Půl HP jsem si ubral. Kvůli tobě. Hacker jo, hacker. No co ti je? Ježiš, proč jsou takový noobové strašně? Nemám žádný hacky, typku. Teď máš brnění, nemám žádný brnění, typku. Je to jsou strašný noobové, No a co mám fly, no? No to není fly, to jsou triple, double, 30 jumpy. Server se restartuje za 4 sekundy. Tak, dáme další hru. Jdem na jump leak. Tak jdem na další hru. Nebo nejdem. Když tak jdem a když ne, tak čau. Co meme, vypni hacky, teď nemám žádný hacky. Oh, to je můj name protect. Meme. Jinak já jsem... tajný jméno. Takový jméno, který máte na YouTube. Tak. Meme, vypni hacky, lebo tě nahlásí. Já nemám hacky. Bug. Sakra, pochop to. Bug, to je bug. Sakra, jsem to zapl. Víš, je to bug. Bug, týpku, je to bug. Tři hráče, kdy už bude i tam pět? Taký bug neexistuje. Ale jo, existuje. Se vám to asi laglo? Co? Existuje, týpku, existuje. Jak krásně lítat. Nechápu ty servery, který mají takovýhle bugy. Počkej, já natáčím. Aha, já natáčím, OK, tak. Tak nic. Ne, já myslím, že by už nám to stačilo. Já nevím. Prostě. Už nejsou lidi, no. Viděl, jak jsem dobrý. Spíš, jak je dobrý ten bug. Odešli. Dívejte, no já lítám, prostě lítám. Dívejte, uděláme si ban. Jdem na ten ban. Klikám. Ho! Flying. A nakonec se mi ještě vypl Minecraft. Fakt super. To
To je tak super. Ah. Jak nenávidím Minecraft.